Lípa je naším nejoblíbenějším listnatým stromem a stala se také symbolem slovanské vzájemnosti. Za národní strom byla zvolena na všeslovanském sjezdu, který se konal v roce 1848 v Praze. Tehdy se ustanovilo, že lípa bude vlastně takovým slovanským stromem jako protiváha vůči germánskému dubu. Měl to navrhnout František Ladislav Čelakovský. Jedna z nejvýznamnějších pražských lip je na Petříně. Přestože je toto místo hojně navštěvované, většina místních lidí netuší, že prochází kolem nejvýznamnějšího stromu naší země. Tak na Petříně roste ústřední lípa republiky, která byla vysazena v roce 1968 na výročí 50 let od vzniku naší republiky. A ta lípa je v podstatě takovou matkou všech těch lip, které se tehdy sázely. Vzhledem k jubilejnímu stému výročí Československé republiky vyhlásila organizace Pražské stromy fotografickou soutěž Lípa náš národní strom. Cílem je, aby účastníci vyfotografovali nejhezčí lípu, která roste na území hlavního města. Každý může poslat maximálně 4 snímky. No a důležité je také připsat vlastně, odkud ten snímek je, čím zaujala toho soutěžícího. Fotografickou soutěž podporuje i magistrát hlavního města Prahy. Tím získáme informace o spoustě krásných lip, o kterých třeba nemáme ani tušení. Nadšení fotografové mohou zasílat své snímky do 19. srpna tohoto roku. Bližší informace naleznou na webových stránkách Pražské stromy. David Vilček, Televize Praha.